No, tak právo na eutanazii je určitě jedno ze základních lidských práv a svobod. A myslím si, že mezi ním vůbec nepatří bavit se, spojovat tyhle dvě věci se sebevraždou a vraždou, že to jsou termíny, které sem vlastně nepatří. Myslím si, že to je zkrácení dlouhodobého utrpení, na které by měl mít každý člověk právo. Když to převedu, tak když vezmete svoji kočičku, která je na tom špatně, nebo by mohla žít v utrpení, k veterináři, tak přece on nepáchá vraždu a ona nepáchá sebevraždu. Takže si myslím, že tohle by měl mít každý právo si rozhodnout sám ve svém životě, protože nikdo ho za něj žít nebude. A neměl by to za něj rozhodovat ani lékař. Tohle by měl mít každý možnost si rozhodnout sám. A určitě by to šlo uzákonit nějakým způsobem, aby to šlo udělat třeba preventivně. Aby člověk někde napsal, dobrý den, tyto a tyto možnosti, pokud se dostanu do takového a takového zdravotního stavu, jsou pro mě neslučitelný s tím, aby můj život byl nadále kvalitní. A myslím si, že kvalita života a život sám, tak je něco, mezi čím je rovnítko. Tudíž si myslím, že když se tady hodně mluví o zneužitelnosti, takže já bych z toho takové obavy neměla. Určitě to není něco, do čeho by někdo někoho tlačil. To podtrhuje tady. Ale naopak něco, co si člověk může zvolit sám.